lidi na Brightonu už musíme vyhrát. Kámo, čtvrtá minuta a Florin Nica dává gol. Kámo, tak to je dobrý. On prostě přeběhne celý hřiště a dá takovýhle gol. Florin Nica dává svůj první gol v Premier League ve čtvrté minutě. 32. minuta utkání, akorát, že Ložkovo gol hlavičkou do prázdný neplatí. Winheim asi poprvý v sestavě. Místo Sáčka dneska nastoupil až 41. minuta a Andreas dává gol. Winheim prostě od začátku akce přeběhnou celý hřiště a dává ve 45. minutě svůj první gol v Premier League. OK lidi, jdem zkusit trestňáček, protože já už chci někdy dát gol z trestňáku a je to asi Adam Hložek, který se postaví na trestňák, takže jdem na to. No to je málo, kámo, není to gol. OK lidi, vedeme 2-0, je 70. minuta a já mám přejít k výsledku. A vyhráli jsme 2-0 a Krejčí dostal červenou kartu a Kozák nedal penaltu. OK, jdeme na zápas s Tottenhamem. Dámy a páni, Tottenham vede 1-0, v 22. minutě se trefil Harry Kane, kámo, v poslední době se nám vůbec teda nedaří. Hej, prostě zima. To je strašný, prostě Harry Kane, kámo, dává takovýhle gol. Takže prohráváme. Juliš, kámo, yes, let's go. 45. minuta srovnáváme, kámo. Ještě, že máme Juliše, kámo, který to vystřelil, no paráde. Kámo, fuj. To bylo, tahle sta půle byla úplně no neskutečný, takže 18. gol Juliše v Premier League. OK lidi, trošičku jsem posílil o půli útok. Vende, David Moberg, Carlson a přichází Martin Minčev, je tady Adam Ložek, Juliš. Není to gol. OK, dámy a pánové, Tottenham dává na 1-2 v 55. minutě. To je, kámo, my hrajeme v poslední době strašně špatně. Kámo, Lo Celso dává tenhle gol, kámo, a prohráváme. 1-2. Dámy a páni, kopou penaltu, no. Ale Nica ji chytá, kámo, tak ten má sérii, ten Nica. Kámoši, 2-2, vám říkám, 2-2 je to, kámo. Kámo, hlava Minčev, 65. minuta, kámo. 65. minuta Minčev, já se omlouvám, že tady proběhla Nikolka. Ale kámo, Minčev dává neskutečně důležitý gol, kámo, neskutečně důležitý. 65. minuta, čtvrtý gol Minčeva, Premier League. Kámo, dostáváme další gol, kámo. To už nemá cenu prostě, kámo. Hej, co to reálně je, kámo? Teď jsem jako fakt reálně naštovaný, kámo. Michal Sáček si dává vlastní gol, kámo. Tak my jsme jako na vystřídání celého týmu. Kámo, Souček! Kámo, on to nedal! Kámo, Vřelino, tak co to máme za smůlu? Minčev! Kámo, no tak to bylo trápení! Kámo, tak! No tak, to je štěstí! Kámo, ještě kdyby to neuznali, no kámo, tak tenhle zápas je teda neskutečně o nervy, kámo. Juliš dává v 81. 19. gol v premiér. Dámy a páni, 4-3 a nám Hložek se trefuje do prázdný v 83. kámo. Neskutečně to teď zendáváme. Kámo, ještě že tak, tenhle zápas je fakt jako o nervy, kámo.
Adam Hložek dává 35. gol v Premier. Takže lidi, vyhráváme 4-3. Dámy a pánové, čeká nás zápas s Rottenhamem. Akorát, že dneska prostě mi přišli hráči z Plzně. Já jsem prostě delegoval o Mihálika, o Ondráška a o Bogela, dámy a pánové. Takže tady je Bogel, tady je Ondrášek a tady je Mihálik. Samozřejmě, dámy a pánové, dneska je nechám hrát. Jinak teda dneska jsou v základní sestavě. Dneska je nechám hrát a prostě vystřídám potom, jo? Takže oni budou takový střídací, když budeme hrát třeba proti Sheffieldu, tak je dám do základu. Jinak lidi, Bogel šel do základní sestavy místo Juliše, Ondrášek šel do základní sestavy místo Hloška a Mihálik šel do základní sestavy místo Karlsona. A páni, Zdeněk Ondrášek předložil Mihálikovi a ten dává v 5. minutě gol, kámo. Hej, neskutečný trio prostě. Myslím, že Bogil nahrával Ondráškovi a ten Mihálikovi před prázdnou, kámo. Tak my vedeme. Ojoj. Lidi, vidíte toho Bogila? Tady je Ondrášek a teď nahrává Mihálikovi. Kámo, tak. Ondřej Mihálik v 5. minutě dává na 1-0. Ondrášek Bogelovi a vedeme 2-0 v 7. minutě. Kámo, tak ty posily z Plzně, prostě oni hrajou prostě o všechno. Oni nás prostě, hej lidi, tak teď mně se s nima strašně dobře hraje. Kámo, teď nám chybí Ondrášek a máme trojku Plzně hned v gólovku. Hoši, vedeme 3-0. Asi se trefuje v 19. minutě Dočkal, ale my je docela drtíme. Ondrášek se raduje, Mihálik tam přiběh, Bogel to tam nebylo vidět, ale takovejhle gol dává, kámo, ten, no tak to bylo parádní. Takže vedeme v 19. minutě 3-0. Kámo, 0-4, 29. minuta, tak co to je, kámo? Ondrášek, Bogel, Dočka se tam jdou radovat. Kámo, gol střílí Bogel, neskutečně hrajeme. Kámo, co to je za zápas, tady už je rozhodnuto, kámo. Bogel dává gol. Dámy a pánové, Kobra se trefuje ve 42. minutě. Asi víte, o koho se jedná. Zdeněk Ondrášek, kámo, dneska plzeňský posily úplně nikde jinde. Jinde, kámo. Ondrášek je hlava, kámo, neskutečně, 5-0. Kámo, hej, třeba tak, my jsme, tohle to se strašně vyplatilo, kámo, vedeme 0-5, chápete to? Je 45. minuta, vedeme 0-5, tak dáme přejít k výsledku. A lidi, vyhráli jsme 0-5. Dámy a pánové, máme tady zápas opět s Tottenhamem a dámy a pánové, necháváme v základní sestavě Bogila, Ondráška a Mihálika. Kámo, Ondrášek, 16. minuta a vedeme 1-0. Já vám ukážu opakovačku a potom sem, myslím, že bychom mohli ukončit zápas. V 16. minutě takhle ten gol teda vypadal. Ondrášek dává gol a dáme přejít k výsledku, protože tenhle zápas pro nás není až moc tak důležitý a prosím, kámo, nemyslíte to vážně? Kámo, to ne! No nic, dámy a páni. To nevadí prostě, no, tak jsme prohráli po druhý v sezóně asi, no, tak to nevá. Dámy a pánové, teď nás čeká West Brom. Lidi, Bogel dává svůj první gol v Premier League ve 4. minutě, kámo. Neskutečně. Takže vedeme 1-0. Bogel dává první gol v Premier League.
Je tady Bogel. Ten centruje na Ondráška, ten o trošičku míjí branku. OK lidi, West Brom vyrovnává v 10. minutě. Lidi, zase jsme dostali takový ten klasický gol, který teď dostáváme. Takhle vypadal. Takže Filip zdává gol v 10. minutě. OK lidi, 13. minuta a Kobra Ondrášek se trefuje. Jeho prvního v Premier League, no tak, paráda kámo, no tak, to je neskutečný. A možná i v 13. minutě, což je moje nejoblíbenější číslo, Ondrášek takhle dává gol. Jo, samozřejmě, 13, moje nejoblíbenější číslo, Sparta Praha, že jo. Takže takhle vypadá Ondrášku gol, který dává ve 14. minutě, to je velká škoda. Je to jeho první gol v Premier League, takže 1-2. OK lidi, Mihálek vidí červenou kartu, kámo. Takže, kámo, myslím prostě, Bogel Ondrášek dneska 2 góly, super, ale ten Mihálek prostě, asi jeho třetí zápas v dresu Sparty a on hned dostává červenou. Jako není to úplně dobrý, no. Není. 2-2, kámo. 45. dostáváme do gól do kabin. Kámo. Co se to sakra děje, kámo? Tak jo lidi, máme tady poločas a já jsem udělal střídání. Bogel odchází a přichází Juliš a Ondrášek odešel a přišel Adam Hložek, který teď střílí a mohl dát gól, ale nedává ho. Kámo, Bořek dočkal se, trefuje z rohu. Kámo, co to bylo? 50. minuta utkání a Bořek dočkal, kámo, dává vele důležitý gól. OK lidi, takhle se trefuje Bořek dočkal v 50. minutě, to je jeho 7. gól v Premier League. Let's go! Je to 2-4 v 62. minutě, pokud se nepletu, trefuje se Adam Ložek parádním gólem. Takže vedeme 2-4, 36. gól v Premier League. Juliš 2-5 lidi. 70. minuta utkání a Juliš dává gol, kámo. Neskutečně. Juliš dává 20. gol v Premier League. Velká chyba hned po rozehrávce. Juliš na 2-6 v 72. minutě. Kámo, tak tohle je neskutečný. Uf. Teď jsme jim dali, koukejte na tu velkou hrubku a na ten krásný gol Juliše. Je to 21. gol v Premier League. Hložek 2-7. 83. minuta a Adam Hložek, kámo, dává další gol a tohle už nemůžeme říkat vele důležitý gol, protože je to 7-2. Jo, takže jako 83. minuta to už West Brom nemůže dát takhle krásný gol. Dává Adam Hložek a je to jeho 37. gol v Premier League. OK lidi, vyhráváme 2-7 na West Bromu.